Ahojky, tady je vaše fialová kitka a já vás vítám u nového videa. Dneska se podíváme na záhadné zmizení zase jednou, protože jsme poslední dobou tady ty záhadná zmizení trošku zanedbávali, i když ty případy, které jsme probírali, teďka byly taky celkem zajímavý a velmi mě bavili. Tenhle ten případ je taky z Velké Británie, protože jsem nějak poslední dobou fakt zabředla do případů z Velké Británie, ale já myslím, že je to asi víceméně jedno, protože pokud je případ zajímavý, tak je jedno, odkud je. A podíváme se tady v tomto případu na zmizení mladé 30-leté ženy. Toto zmizení není nějak vyřešené, ona zmizela a už se nenašla, takže ten název záhadné zmizení není nějak zavádějící. Pohodlně se usaďte a jdeme na to. Georgina Garshalach se narodila v Bringtonu v Sussexu v roce 1987. Její rodiče byli Andrea a Gasem Garšeláhovi. Gasem byl Libějec, který navštěvoval univerzitu v Brightonu, kde se setkal s Andreou, která byla angličanka. Pár měl celkově čtyři dcery, z nich Georgina, většinou zvaná Gina, a taky taky v tomto příběhu budeme říkat, byla druhá nejstarší. Krátce po narození Georginy se rodina přestěhovala do Líbie, kde žila až do roku 1998. Gina mluvila arabsky. Po návratu do Spojeného království se rodina usadila ve Worthingu a tam si Andrea našla zaměstnání v místním klášteře pečujícím o starší jebtišky. S manželem se odcizila a nakonec se rozvedli. V roce 2018 byl gasem generálním ředitelem malé potravinářské společnosti se sídlem ve Worthingu. Později se znovu oženil. Všechny čtyři dcery, včetně tedy Jeany, zůstaly s matkou. Ačkoliv byla Gina považována za inteligentní a poměrně výmluvnou. V dospělosti si vyvinula, řekněme, takový jako trošku pochybnější životní styl. Pila alkohol, kouřila tu rostlinu, kterou občas někdo kouří a tak podobně. Bylo uvedeno, že také trpěla nějakými duševními problémy, včetně bulimie. Což kdybyste náhodou nevěděli, tak bulimie je porucha příjmu potravy, Podobně jako anorexie, akorát se od anorexie liší tím, že pokud někdo má bulimii, tak to není o tom, že by nejedl, ale naopak ten člověk jí a někdy velmi jako hodně a to jídlo potom zvrací. Si to zvracení vyvolává sám, ale myslím si, že to potom bývalo tak, že časem už to se to naučí to jídlo prostě nepřijímat a potom už asi zvracíte automaticky, takže ve výsledku je ta bulimie samozřejmě poměrně nebezpečná, protože jeste samozřejmě musí. Gina byla považována za nespolehlivou a měla potíže s udržováním vztahu a udržováním zaměstnání. V době jejího zmizení jí bylo 30 let. Byla nezaměstnaná a nedávno se odcizila od partnera, se kterým žila. Měla dvě děti, konkrétně dva syny, s dřívějším partnerem, za kterým se taky rozešla. Po obou těchto odcizeních se Gina přestěhovala zpět ke své matce, i když se stále pravidelně scházela se svým posledním bývalým partnerem a občas pobývala s přáteli v oblasti Brightonu. Co se týká zmizení, tak Gina odešla z domu své matky ve středu 7. března 2018, kolem půl desáté ráno. Matce řekla, že má problémy s mobilním telefonem a že navštíví prodejnu s telefony, aby se tam s obsluhou poradila, co s tím. Uvedla také, že navštíví Job Center Plus v centru města Worthing a později ráno se setká se svým otcem. Požádala matku o malou půjčku peněz, která jí tedy byla od matky poskytnutá, i když poměrně neochotně. Byla zaznamenána na záběrech bezpečnostních kamer kolem 9.50 když vstoupila do nedalekého obchodu Clifton Food and Wine na Clifton Road ve Worthingu. Vedoucí obchodu později uvedl, že ho Gina požádala o pomoc s jejím telefonem a že ji nasměroval do specializovaného obchodu s telefony samozřejmě. Gina pak opustila obchod a toto bylo její poslední potvrzené pozorování. Nenavštívila místní úřad práce a nedodržela schůzku se svým otcem. Neexistuje žádný záznam o tom ani vzpomínka třeba obsluhy, že by toho dne vstoupila do některého z obchodů s telefony ve worthingu. Následně sledování jejího mobilního telefonu ukázalo jeho poslední použití ještě ve tři hodiny ráno a taky to, že opustil síť krátce po půl dvanácté, zatímco tady byl stále připojen k místní věži. Někdy potom se znovu nepřipojil k síti, Džininy bankovní účty a bankovní karty nebyly už nikdy použité. Andrea ze začátku neřešila, že se Džina později toho dne nevrátila domů. Znala totiž životní styl své dcery a předpokládala, že Džina je buď někde s kamarády, nebo se vrátila za svým bývalým partnerem. Začala to řešit až když dceru neviděla týden, protože to už bylo dlouho a hlavně nešlo zařídit, aby se Džina postarala o své dva syny o víkendu, jak bylo obvyklé. Její bývalý partner zatelefonoval, že už o ní několik dní neslyšel a že se o ní začíná bát. Andrea se několik dní neúspěšně pokoušela Džině dovolat. V sobotu 17. března 2018 nakonec kontaktovala sasekskou policii, aby Džinu nahlásila jako pohřešovanou. Vyšetřování zmizení bylo zpočátku pomalé. V posledních letech je v Anglii a Walesu hlášeno průměrně asi 350 tisíc pohřešovaných lidí ročně. Velká většina těchto případů je rychle vyřešena, když se pohřešovaná osoba znovu objeví nebo je vypátrána. Policie běžně neupřednostňuje případy, kdy pohřešovaná osoba není zranitelná a kde neexistují žádné důkazy o násilí. Byly prohledány domy džiněny matky Andreji a bývalých partnerů a byly zahájeny kontroly jejího mobilního telefonu a bankovních účtů. Záznamy z bezprostřední blízkosti Andreji na domu byly zkontrolovány a to odhalilo záznam džiny v obchodě na Clifton Road. Byla podána veřejná žádost o informace. Po třech týdnech bylo zmizení považováno za podezřelé a vyšetřování bylo posíleno. Udělalo však jen malý pokrok. Byly zvažovány různé teorie o zmizení džíny, včetně toho, že odešla dobrovolně, aby unikla problémům ve svém životě. To bylo vzhledem k jejímu životnímu stylu a osobní historii poměrně asi možné. Bylo o ní známo, že má asociace v Brighton v Londýně a se širším arabským kruhem. Další možností bylo, že si vzala život způsobem, který nedovolil, aby bylo nalezeno její tělo. I to by bylo tak nějak možné vzhledem k aspektům její osobní historie. No a poslední možností je samozřejmě, že byla unesena. Což by zase bylo možné vzhledem k její minulosti užívání jistých zakázaných látek a známostí s dodavateli těchto látek, protože tam tak trochu nikdy nevíte. Variací na to je, že byla někde s kamarády, něco si třeba vzali, jí se něco stalo a lidé, se kterými byla považovali za lepší její tělo schovat, než aby tu věc nahlásili. Je se třeba báli toho, že by měli problém právě z toho, že tam byly nějaký látky a tak podobně, takže i toto jako je možný. Ginina rodina hledala informace prostřednictvím sociálních sítí. Andrea založila facebookovou stránku, což přilákalo mnoho hlášených pozorování, nabídek informací a komentářů. Andrea hodně z toho předala policii, která to všechno nepovažovala za úplně věrohodné. Potenciální svědci často stáhli nebo upravili svoje informace, když je detektivové oslovili. Některá z hlášených pozorování byla nakonec označena jako případy, kdy si lidé spletli džínu s nějakou jinou podobnou ženou. V důsledku jedné z takových zpráv byly krátce zatčeni i dva muži, kteří ale byli rychle propuštěni bez obvinění. Záznamy z kamer byly policií získány z mnoha míst ve Vortingu a jedna položka byla posouzena jako relevantní. Kolem 15.30 dne 7. března 2018 byly na záběrech bezpečnostních kamer zaznamenány dvě ženy v centru města Vorting, které šly společně. Jedna z nich poměrně dost připomínala Jeanu. Policie tento záznam rozšířila v srpnu 2019 se žádostí o informace. Tyto ženy však nikdy nebyly identifikovány. Někteří pozorovatelé se ptali, zda žena na odpoledním videu byla skutečně Gina. Byl tam totiž jeden takový trochu zřejmý rozpor. A ten byl v tom, že Gina měla na raním videu na Clifton Road černé boty na vysokém podpadku. Ale žena v centru města toho odpoledne měla na sobě hnědé boty bez podpadku nebo náhodně nízkém podpadku. Aby tyto dvě ženy byly stejnou osobou, vyžadovalo by to, aby se Gina během dne přezula. Což zase podle mě třeba není nic, co by se nemohlo stát, jo, ale jestli se skutečně přezula, a byla to ona, to je těžko říct. Případ byl uveden v televizní show BBC Crime Watch v říjnu 2018. Charitativní organizace Crime Stoppers nabídla odměnu 5000 liber za informace vedoucí k odsouzení únosce Giny. V srpnu 2019 policie konečně povýšila vyšetřování na vyšetřování tedy velmi závažného trestného činu, kdy byla odměna Crime Stoppers zvýšena na 10 tisíc liber. Její rodina byla nespokojená s tempem policejního vyšetřování a začala vyšetřování řešit sama. Kromě vyhrazené stránky na Facebooku byla angažovaná i jedna herečka, aby natočila rekonstrukci posledních známých pohybů džíny. Členové rodiny a dobrovolníci prohledávali místa kolem oblasti Worthingu, kde považovali za možné, že by její tělo mohlo být ukryté. Rodina také přizvala vysloužilé detektivy, aby přeskoumali policejní vyšetřování. Informace získané prostřednictvím sociálních médií byly předány policii, která ale nevždy reagovala tak, jak si rodina přála. Policie zejména odmítla zatýkat a vyslíchat lidi bez toho, co považovala za dobrý důvod. Policie podobně odmítla prohledávat stránky bez důkazů, že by tam bylo něco ukryté. V červenci 2020 rodina požádala o nezávislé přeskoumání policejních selhání v případu. Rodina předložila seznam těch, o kterých se tvrdilo, že selhali. Joe Shinerovi nově jmenovanému policejnímu šéfovi Sussexu. Podstatou nedostatku bylo, že policejní vyšetřování začalo pomalu, bylo málo financované a postrádalo odhodlání. Mezi konkrétní problémy patřilo selhání při zhromažďování důkazů záznamů z kamer z prostor centra města do doby, kdy mnoho relevantních záznamů již nebylo k dispozici. Některé ze záběrů se dokonce ztratily a policii trvalo víc než rok, než přeskoumala zbytek. Zdánlivě nenápadný přístup policie ke zmizení byl v kontrastu s policejním vyšetřováním podobných případů. Třeba ve dvou případech? Zmizení Claudie Lawrence a Madeleine McKen byla provedena rozšířená šetření, která zahrnovala i zatčení, výslechy, vykopávky a tak podobně. Někteří lidé tvrdí, že roli mohla hrát etnický původ. Claudie a Madeleine byly totiž obě běložky, zatímco Gina byla míšenka. Bylo také poukazováno na to, že počáteční odměna Crime Stoppers za informace o Gíně byla 5 000 liber, zatímco v podobné fázi vyšetřování Claudia Lorenz v roce 2009 byla ekvivalentní odměna 10 000 liber. Sasexská policie jakoukoliv rasovou zaujatost popřela. Vyšetřování se vyznačovalo vzájemným nedostatkem důvěry mezi rodinou džíny a Sasexskou policií. Policie paralelní vyšetřování rodiny nepřivítala. Například policejní mluvčí kritizoval rodinou natočenou rekonstrukci posledních pohybů džiny. Rekonstrukce ukázala džinu živou a zdravou v centru města Worthing kolem 15.30 v den jejího zmizení. Nicméně záběry osoby, která se jí podobá, jsou nepotvrzené a sporné. Mluvčí uvedl, že rekonstrukce by proto mohla být zavádějící. Argumentoval tím, že v obchodě Clifton Food and Wine je její video v dobré kvalitě, takže nemá smysl provádět rekonstrukci. Mluvčí také argumentoval, že ekonomické a cílené využití policejních zdrojů je kritické a že nemá smysl provádět prohlídky, vykopávky a zatýkání, pokud to není podněcováno věrohodnými důkazy. Případ zůstává nevyřešen. Když to nějak zhrnu já a řeknu, co si o tom myslím, tak samozřejmě mohl hrát roli i etnický původ. Třeba když jsme tady probírali případy o, řekněme, indiánských ženách z Ameriky, tak tam tu roli určitě ten etnický původ hrál. Tady u tohoto je to samozřejmě otázka, jestli to taky mohlo ovlivnit to vyšetřování, což teoreticky mohlo. Ale já si třeba osobně myslím to, že to vyšetřování možná spíš ovlivňoval i ten způsob života, jaký ta Gina vedla, který byl v podstatě známý. Já tím samozřejmě neříkám to, že pokud někdo nežije úplně totálně spořádaný život a něco se mu stane nebo zmizí nebo nevím, takže se mu nemá pomáhat to v žádném případě. Samozřejmě, že se mu musí pomoct. Ale vzpomeňte si už na ten začátek, kdy ta matka tu policii kontaktovala vlastně až po týdnu, jo, protože byla zvyklá, že ta dcera prostě občas nedošla tam, kam měla, nesešla se s tím, s kým měla a pár dní o sobě nedala vědět, protože se někde sešla s přáteli, kteří tam možná něco kouřili nebo něco brali, nebo šla za svým bývalým a prostě nezavolala až teda dokud neměla nějakou povinnost třeba vůči těm synům. Navíc zrovna tady u tohoto případu se dá asi předpokládat i to, že by utekla dobrovolně, protože přece jenom je jiný, když po takovýmto životě začínáte někde jinde s čistým štítem od začátku, než když se snažíte změnit a někdy ty lidi prostě nechtějí potom na vás změnit názor a je to stejně nakonec tak nějak na houby. Ale jinak mě osobně tady v tomto případě přijde možná asi nejpravděpodobnější ta možnost, nebo je to takový logický vysvětlení toho, co se mohlo stát. Právě ta teorie o tom, že mohla zase trávit čas s nějakými svými přáteli, že si mohli něco dát a že jí se mohlo něco stát. A oni místo toho, aby zavolali pomoc, tak ji možná ukryli a dělali, že se to tedy nestalo, protože se možná sami báli, že by měli problém z toho, že tam měli nějaké látky nebo něco takového, že jednali trochu jinak a nebo alternativou tady k této možnosti může být i to, že pokud ona znala i dodavatele tady těchto látek a někdy od nich něco kupovala, tak taky nevíte, jestli jim třeba někde něco nedlužila a jestli tam nedošlo k nějaké potyčce, kterou by ona třeba nemusela přežít a tak ti by to samozřejmě už potom na policii nehlásili, ti už by se rovnou zbavili těla. A to už by z mojí strany bylo tady k tomuto případu všechno. Takže pokud se vám video líbilo, určitě mi dejte like. Pokud mi k tomu chcete něco napsat, tak můžete využít možnost komentování. A pokud se vám líbí moje tvorba na tomto kanále, ale ještě nemáte odběr, tak si ten odběr určitě dejte. Jinak kromě tohoto kanálu mám ještě kanál Creepy Flower, tam dávám Creepy pasty většinou vychází ve středu, takže pokud máte rádi Creepy pasty, tak si tam určitě stavte, budete mít na ten kanál odkaz v popisku videa. A kromě YouTube mě ještě najdete na Instagramu tam jsem jako fialová kytka s potržítkem uprostřed, tam dávám většinou info ohledně vycházení videí, takže ten můj Instagram slouží spíš k tomu, abyste věděli, jak to bude vypadat tady na YouTube. Takže pokud používáte Instagram, určitě se tam stavte, hoďte mi tam follow, já budu mít radost, že je tam čím dál víc lidí. No a to už by bylo opravdu úplně všechno. Mějte se krásně, užívejte si podzim. Dneska je aspoň u nás poměrně pěkný den. A já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.